Už víte, koho budete volit? Tyžiš, ještě ne. A je nějaká strana, kterou preferujete? Těžko říct teďko, no, při té pandemii, tak nás všichni naštvali, tak nevím, jako. A zažijete nějakou stranu třeba mý známou, nebo z těch menší? No, Babiš asi určitě ne, teda Vojtěcha taky ne. Tak. Jasně, ano, asi ne, tu vládnoucí stranu. A z těch dalších? No. Neoslovuje nás. A může se to, jaký máte třeba preference, co chcete od strany, kterou byste volila? Nevím, jako přišli mi v pohodě třeba ty Piráti teda. Takže uvažuju nad nima teda, ale jinak jako nevím ještě. A ještě nejste přesvědčená, proč váháte? Co vás třeba u Pirátů, kde máte otazníčky, nebo proč si nejste jistá? To by přišlo takový víc jako, jak bych to řekla, jakoby pravdomluvní jako. Jo, že to, co řeknou, věříte jim. Na rozdíl třeba od ostatních, který věříte někomu míň, někomu víc, ale... Přesně tak. Jo, dobře. Aha, to je má preference, ale důležitá. No. Jako furt přemýšlím, jako uvažuju, jako koho co, jako dávám si to nějak dohromady, že tím mohla, nevím, jako za to ano, jako nic moc teda. Jasně, to chápu. Takže spíš Piráty. Asi třeba z koalice Spolu vás třeba neoslovila, nebo... Jo, ty taky nejsou špatný. To, když oni tam mluví, tak teda jako byli taky jako dost přesvědčiví, no a... Takže... Jako 100% teď nemůžu říct koho. Jasně, rozumím. A třeba SPD, to nechcete, to víte určitě, spíš že mezi těma dvouma. Spíš mezi těma dvouma koalicema. A či SSD třeba zvažovala jste na chvíli, nebo co si o nich myslíte? Myslíte, že se ještě dostanou do sněmovny? To asi jo. Myslíte ještě, že jo? Jo. A můžu vědět, proč třeba vás ani nenapadá, že je byste volila? Černý pacen. No, nevím. Spíš podle toho, jak jakoby mluví, no, tak by přišly spíš tyhle ty dvě koalice, jakože takový to, ale... Nevím, no. Těžko říct teď, no. Nevím. Nemůžu teď říct koho, nebo... Já jsem nad tím ještě ani jako nepřemýšlela, koho bych teď vůbec volila. No, spíš na to jako není moc času, no. A chodíte volit, nebo... Ještě jsem volit nebyla, ale teď jsem chtěla jít volit, teda. Takže, ale ještě nevím koho. Takže 100% asi se rozhodnete nějak krátce před volbama. No, asi tak. Až se to bude víc blížet. Je to dilema. Jo. Jasně. Tak jo, tak děkuju moc. No, není za co.